Tak, ahoj přátelé, vítáme vás u nového vlogu. Tady je většina posádky z tady tý dovolený, teďka prožijete pár dnů s náma. Takže se těšte, bude zábava, sledujte to dál. Jak vám chutná? Ano, chutná? Je to dobrý. Plný držky, Alex? Jo? Tak sledujte a bude zábava. Free from desire. Mogul. No. Dělej, mogul. Dobré ráno, máme neděli, den odjezdu, zhruba za 2 hodiny odjíždíme. Já jsem teďka ještě dodělal poslední práci a konečně off, vypínám. Takže teďka je čas zabalit a docela vzpomínám rád na ty časy, kdy nám ještě balila máma. A jediný, co zbejvalo, aby jsme si vždycky zabalili my, tak byl kartáček, když jsme si vyčistili zuby, tak jediný dobalit. No, máma tady není, takže musím to vzít do svých rukou, takže pojďme balit. Hlásíme se ještě před odjezdem, už je tady můj řidič a ještě jsme museli sdělat poslední zbytky, tak jsem udělal tady maso s nějakou zeleninou a těstoviny. Jdeme se rychle najíst a za chvíli vyrážíme a brzo vám ukážeme, kam vlastně jedeme, protože to furt nevíte. A strejcovi se chtělo na záchod, tak předjel dědu, odpočil k benzínce, no a děda to mrskal dám přes Rakousko, že jo? Píše Maj zrovna, co píše taky? Ale jsme se někde nenahánili, kam? Ale přátelé, sestavička se plní. Dáme teda jednu zastávku a zhruba za hodinku jsme tam, tak se vám přihlásíme a už vás provedeme a prozradíme, kam vlastně teda jedeme. Přátelé, stalo se nemožný. Jsme teďka někde na Slapech a sešli jsme se tady všechny 3 auta naraz, jedeme teďka za sebou. Úplná náhoda, vůbec nikdo nevěděl, kudy kdo jede a kde vkolik bude a teď jsme se tady prostě na sebe narazili na silnici, takže jedeme 3 auta za sebou, tak jdeme závodit, no. Jsme na místě, už teda prozradím, jsme na Orlíku, máme tady vlastní vilu pro 12 osob,
Tady vlastně za mnou je terasa, kterou vidíte, tam je grill. Můžu se pojít kousek dovnitř, nebudu to teda ukázat úplně celý. Tady první obýváček. Další grill. Tady můžeme projít do další obývák. No je to tady docela velký. Nahoře jsou vlastně ložnice, 12 postelí nebo kolik. Kuchyň, dva hajzly. Ahoj! Ty Brite. Čau. Sparta ve čtvrtek, Subotice. Jo. No. Máme vlastně to jakoby takhle tady na samotě kousek. Vedle. Kousek, kolik to je tak odsaď metrů? Kam? Na ten bazénu? Nebo? No. No já nevím. Nevím třeba. Autem 3 minuty a prostě 10 minut. Kousíček odsaď je ten areál, kde je vlastně hotel. My jsme nechtěli být na hotelu. Tam je 4hvězdičkový hotel. My jsme chtěli přímo tady vilu solo. Všude okolí jsou lesy, tam je voda Orlík, máme tam svoji pláž soukromou plus přístav. A u toho areálu, tam ještě vás provedu, tam máme tenisové kurty, fotbalové hřiště, venkovní bazén, vnitřní bazén. Sauna tam je, masáže, posilovna, no je tam toho prostě dost, takže máme tady vyžití fakt dost. Nahoře ještě jsou balkony. Tak hlavně, že tady je čerstvý vzduch. Teď potřebuji nejvíc vypnout, odinstalovat LiveSport a užívat. Jinak bude se nás tady střídat asi víc. Momentálně nás tady, ani nevím, 7-8. A vždycky třeba někdo přijede na den, nějaký večírek, uvidíme. Tak si to hlavně užít. To ticho prostě. To je nejvíc. Dneska navíc má Mahy narozeniny, takže pro ně máme tady oslavu. Takže hned začneme obrovským bengálem. Myslím, že kauce se nám nevrátí. Je tady toho zničíme dost. Tady grill. Vypadá dost dobře. Jsem se díval dovnitř. Tak to bylo pro začátek asi všechno. My jdeme vybalit, převlít se, možná pojedeme nakoupit nebo něco prozkoumat v okolí. Jdeme užívat. Tamhle vlevo by někde měla být ta pláž. Hotelová. A zároveň do zádu. Tady je plážovej, co tam je? Máš mapu, ne? Fotbal. Plážovej fotbal a volejbal. Tady je milion lehátek. Za poplatek. Zajímavý bazén, na půl žlutej, na půl modrej. A venkovní bazén. Ale to je dobrý, to je jenom 1,20 m pro chudího. A tam to je hudší. Oliheň. Oliheň. Hele, říkali, že prej. Thank you.
Tak přátelé, co to říká, jak zapadla. Ty Zemane, kde je ten Zeman? Zeman, vole, nice. Co to říkáš, Tigi? Jseš poprvý na vodě letos prej? Ty vole, já se potím celý rok se tím potím ve vlastní šťávě, vole. Takže... Řidič auta. Mahy? To mi se tady líbí, super. Je to bomba, je to obrovský, jsme tady úplně sami. Tady babiky. Tamhle vzadu jsou. Teď kam, viď? Tam je prcání. Tam je výřivka. Do tý sám zatím nechce, protože má asi 38 stupňů a nám vyhovuje tady těch 28. A doufám, že nám to závidíte. Po těch letech dřiny. Ani jsme jdem blbnout, zahazujeme telefony. Jdem. Přihlásíme se. A počkej, nechci být blíž? Malej, nechci být blíž? Dobrý té. Jo? To bude slow motion. To je počet lajků. Je Zeman. To už je teď minimálně za dva, bo. Co? To už je za dva minimálně. Teď jak si tam plave, ne úplně. Přehod ho! Drastický, přehod ho! Jo! Jo! Zdravíme ho. Party začíná. Life is life. Na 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 na. Ale i tak, na Majho, jo, na narosky. Na Majho, na dneska je to tvůj večer. Na narosky a na dovolenou. Necinká to, no. Čau. A děješ? Čau. Neštěkej to. Ahoj. Ahoj. To tady přežijeme. Alex ještě nemám. Brácho. Tohle se mě exuje, jo, prosím vás. Ukaž první burger, no. Takový zkouškovej zatím, no. Nějaký masa. Na to není pro mě, já si jenom svojím. Ukaž nám, co tady maluješ. Já si kreslím, tak jako... Dej ruku pryč. Co tam mám? Ne, a víc to nepovedl. Sárinka. Já ale nebyla pro nikdo to napsal takhle ošklivě. Asi dám. No, dám. La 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 la
Na brejle! What is looking for? Free from desire! Free from desire! Free from desire! Free from desire! To je price, sorry. Ber ho. To je Fortnite. Alejandro. Ukaž mi ten taneček. Fernando. Jen vytáčil smog the cigarettes. Ale, a se cíčkama. Ale Andro. Hej, jak to hodil přesně. Ale Andro. Ale Andro, ale Andro. Ale, ale Andro, ale, ale Andro. Roberto, Alejandro, Alejandro. Kolik vůbec hodin? Čekaj. Pro mě víc. No. 41. Tady ten páreček má za sebou dvě mrdání, takže vede 2-0. Druhýmu pokoji se moc nedaří, no. A teďka tady chillujem, čekej. Jsem ukázal, co jsem nechtěl. Renesanci, jo. Free from desire. Tak, máme tady druhý den ráno. Ahoj. Ahoj. Jak se vám spalo? Dobře. Jo? To jsou dobrý, no tak když tě vymet. Co ty? Ty jsi tam spal výborně, úplně hotovej. Co máme k snídani? Otevřem tady. Ale mouchu, jak potom chce už. Tadá. Dobrý. Tak pojďte na to. Den 2 pokračuje. Jdeme ráno hejbal. Budu mu ukázat, jak se to dělá. Myslím, že bych mohl hrát sám proti třem a vyhraju. Takže jdeme na nohec. Pak nás čeká zase nějaký wellness. Tady je pak sauna. Masáže. A to budeme večer? Ne. Můžeme. Hele. No a tou šatnou projde do bazénu. Se tam sejdem. Už to začínám. Ukáž, co tam je? Tady natáčíme další díl hospody. Do naší hospody vedou jen tři schůdky. To je ten důvod, má milá, že já jsem raz, dva, tři se naší hospody stoupají tři schody.
To je ten důvod, má milá, že se jde tak těžko ven. Tak pojď, harmonika hraje, ten se písničku. Mahý Polocek. Nevím. A hodnocení? Hodnocení. Hodnocení, kolik z deseti? 11. Je to 11, ne? Desítka. Tak, už kontrolovat grill. Začínáme po relaxu, který jste teďka viděli. 150 stupňů asi. Ty už tam jedeš hermelíny zase nějaký. Fuj, už aby tam bylo maso. 150 to má, no. Ty ve, jsme šli dolů. Nesmíte to hodně otvírat. To tak, máme dneska naložený kuře, panenku, zeleninu. Máme tam papriky plněný, žampiony, cuketu. Tak, moment. Inkognito. Ahoj holky. Ahoj. Si těšíte na grill dneska? Já hodně. Počkej, jo. Představte nám, ukaž mi tam, co tam máme. Takže máme balestraně, jsou specialita, tipne. No. A to je, prosím tě, plněný papriky. Plněný čím? Plněný balkánem a sýrem, takový mix. OK. A tady jsou takový jednoduchý, to jsou francouzská specialita, čampiony. Dobře. Pak tady máme cuketu a pak vám to ukážeme, až to bude hotový. Jsem se přerušil dámský hovor. Sorry, po druhý. Máme. A to jsme, jsou pantofle, vole. Nebo Tatranku, dovolence. Ty vole, nedávaj mi Tatranku. Já jsem pravák. Šéfka na grilu. Máme den třetí, dorazili jsme teďka do města na nějaký nákup, potřebovali jsme zařídit nějaké věci. Uvidíme, jestli si město projdeme nebo půjdeme nějaký výlet tady, každopádně tam teďka na zmrzku, těšíme se s Anet a můžu říct, že zatím všechno probíhá úplně super, protože se týče sportu, tak za ty tři dny jsem se dozvěděl pouze losování soupeře Sparty a Slavie a jinak úplně off mode, takže jsem rád, odpočívám, funguje všechno skvěle a i když to bude hodně krátký, tak myslím, že tady ta pauza fakt pomůže a zase nastartujeme od srpna služby fakt hodně, ale hodně na pána. Mám tam pro vás nějaký nový balíčky vyhlídlý, budou tam noví lidi, takže věřím, že to zase posuneme o další level. Ale dost práce, já jdu dál užívat, takže jsem se jenom v krátkosti přihlásil a my jdeme na tu zmrzku. Jackson, he and your daughter got a special thing going on.
say it's full of ground. Hope that we feel this. Feel this way for me. Feel this way for me. Feel this, feel this, feel this, feel this. Tak a po obídku pauzička. Pěkně na slehnutí s Karlem Vémolou. No a odpoledne nás čeká, budeme se asi pojat na pláž, možná nějaký volejbal plážovej a uvidíme, co ještě vymyslíme, když tak zase natočím a uvidíte dál. Nemusíš. Z Fitka sem vyjdeš, jo? Tak, den jako obrázek a my se jdeme zavřít do Fitka. Možná vám natočíme pár cviků, jaký tam máme Fitko. Pak se půjdeme si rovnou spáchnout do vody, osvěžit. Ale jsme takový závisláci, že si musíme zacvičit. Viď? Ne bio. Prostě i ve volnu.
Ty těšíš na prohlídku přehrady? Ale já už jsem tady možná jednou byl, ale já to mám docela rád, takže se těším. Jo? Hmm. Co nás čeká teda? Kolik mrtvol? Měli bychom jít nějak, jakoby buď nějakým výtahem, nebo něco by nás mělo svýst dolů a tam uvidíme, že nějaký to, ty turbíny a takovýhle, no. Takže, ale určitě je to zajímavý. Tak, právě jste viděli nějaký záběry, prohlídky na Orlíku, na přehradě. My teď půjdeme někam asi na oběd a ještě možná půjdeme na loď. Popojedeme lodí na Zvíkov, na hrad. Teď zatím den 4. A uvidíme, co se dá vyvrbí. Doufám, že vám to líbilo aspoň trošku. Je to tady nádherný prostě. Pověz nám něco o hotelu Orlík. Ne, o zámku Orlík vlastně. Že tam nejsem, tak nevím. Takže 13. století, klasicismus, Habsburkové, napadení Přemyslovců, vyhostění Jagellonců. Nahoře vidíme rotundu dle baroka. Tady dole chodí sem prehistorici. Jo. Thank you.
Tak, pouze pravá ruka na tohle, jinak bez rukou. Tuhle pryč, za tělo. A jedem, pojď. Máš minutu. Ne, antiperle, ne, come on. Jo, jedna hůbka. No. Nejde. Ruku pryč. Dělej, já na to nevidím. Naší bordě. Žádná zápitka, ne. Ne, dělej, máš minutu. Pojď. Klovej, ještě, jo. Pásek si dej k tomu. Jaký to je? Dobrý. Jo? Vidíš. Tady jedna hubka vyplivla. Kostičky mu jdou psovi, no. Zákusek. Jo. Jo. Tady žáhá ty vole. Musím to zapít, já se podlivu. Tak pojď. Fakt ty vole. Čemu si ti bude bolbony? Ale se zapít vodou. Když to bude noc. To bude k tomu dát... Jsem mu měli k tomu dát kolu. Když zabít kolu. Tak, zkusím to přiblížit. Tamhle je srnka, už jsme jich tady viděli fakt spoustu. Vypadá to, že tam je jenom jedna, Daněk možná. No? Ale už nekouká. A utíká. Každopádně dneska jsme tady v lese. Dáme si procházku, to je nejlepší na vyčištění hlavy. A to jsem se tady těšil možná úplně nejvíc. Prostě křupání větví, klid. Ty zvířata tady. Je to boží. Máme předposlední den. Jsme takovým časovým presu, jsme spoustu věcí samozřejmě nestihli a chceme je teďka prostě dotáhnout. Takže dneska nás čeká ono už asi 2 hodiny odpoledne, jo. A máme les, pak jdeme na tenis, máme 4 hry, pak možná je tam turnaj v pingpongu, pak máme grillovat, chceme hrát nějaký hry ještě. Jinak zatím jsem ve všech hrách 2 ze 6, což mě úplně sere. Jen co jsme všechno hráli, Země město včera naposled, pak nějaký ty stolní hry. Jsem furt 2, jak Slávie, většině 2. Dneska budeme hrát flašku a ještě nějaký hry, co neznám, co přivez někdo jiný. Pak grilovačka. Sparta dneska v Srbsku. Budeme tady sledovat. A pro dalšího, no. Wellness chceme dát naposled, bazény, výřivky, pičoviny. Musím říct, že to bylo docela krátký, ale plánuju, že bych ještě ten rok někam vyjel. Vždycky, prostě jsem byl někde na týden, tak po 2-3 dnech už jsem jako chtěl pracovat. Tady to zatím tak není, protože je fakt furt co dělat. Takže těch 5 dnů bylo, možná to je tak akorát, no. A zase se pustíme do pracovního procesu. Přemýšlím už teďka, že bych udělal hned v pátek, co přijedu, UFC balíček, který je ale hned v sobotu se hraje, nebo fightuje, že jo. A podívejte. A my pak projdeme, tam by měly být ty hezčí, lepší lesy. No. A pak teda ještě bych rád někam vycestoval, možná půjdem třeba se ve stejný partě někam.
třeba po nějaký prodloužený víkend, pak tam jsou různý ty, že jo, svátky v září, v říjnu. Nebo prostě na zimu jet někam k moři. Horší, že už jsou rozehraný všechny soutěže, to už pak se nedokážu tak soustředit jako teď. Přece teď je fakt ten, si vybral jediný týden v roce, kdy se to prostě hraje úplně nejmín, úplně nejmín. A všichni se mi museli přizpůsobit, no. Za což cením, přátelé, když se díváte, jsem rád, že jsme se dohodli. Ale to je krásný prostě. Fakt ta příroda. Máme krásný Čechy, ty všichni si furt stěžujeme na Česko, ale máme krásnou zemi. Tak já jdu dohnat partu. Až se tam ještě něco natočím. Strže toho hlavu. Dej do toho prsty. Pojď, dvorkuj nad tím. Šagy. Tady jak makaj. Jo, četli jste ten fakt? Tak ty to možná sleduješ ty fakty, že jo, na Facebooku, že vlastně kdyby mrava nesměl velikost jako člověk, tak by byl Tak. Tady je, co to vůbec je pro ně? Nějaký zrní? No, mají žrádno, no, jabka. Tamhle jsou jabka. Tady jsou. A tamhle. V těch. Jsou stojany, v kterých mají sůl. Hezky se tady o ně docela starají, no. A jich tady fakt jako dost. My tady potkáváme, skáčou nám přes cesty. Doufám, že jich ještě dneska potkáme víc. A dáme si má nějaký selfiečko. Tak je teda slušný vedro. Kardio. A začínám se těšit do bazénu. Ty jména, tady všechny ležejí. Umřeli tady po meči. Rest in peace. Co vám k tomu povíte? Řekněte jen poslední slova. Byli jste určitě dobří lidé a počujete v pokoji. Žijte šťastně. Tygy, co jim povíš, nějakou perlu na závěr? Už to dětky. Tak. Kouči? Pán rozhodčí? Co to je? Je rozehrávka. To si jen tak pinka, jo? To není profi zápas, abyste nevěděli, abyste si nemysleli, jak hrajem. Tak máme s sebou tenis. Úplně hotový, tady ve 40. Hráli jsme, dřív 6-4 jsme prohráli, 7-5. Já s Tygim, 7-5, jo, 7-5, pak jsme vyhráli 6-2, ale tiebreak jsem rupnul. Jsme zvládli, já s Danem. Vyhrál Mahy s tamhle s Danem, takže opět druhý, jo, jako ve všech dalších hrách, jak už jsem vám říkal. No a teď se jdeme schladit, protože jsme úplně hotoví. Jo a vlastně poražený mají přinést těm vítězům šampaňský s jehodama. Šampaňský už máte, no. Alex, ale. Alex, co to Alex. A sluchátka. Jdem do bazénu, jo? Jsem se nalekla. Nalekla. No, venku skoro nikdo není v bazénu.
A teď se musím mít kurevsky pro vodu. A už cípru, budu pít tu chlorovanou. No. Jdeme vrátit rakety. A schladit se, tak se tam ještě přihlásíme asi večer. Ten football pool asi nestíháme. Aby jsme viděli Spartu. Bazén má teď přednost. Co to je, kurva? Subotica, ty vole. Ta není v žebříčku, vole. Ty vole. Může přece také propadnout, chápeš to, vole? Přes všechny, vole. Ty vole, zrušit, ty vole. Dětky kajou, ty vole. Mrdám, ty vole. Šíš!